všichni připraveni? Jasnačka! Samozřejmě. Je vám jasné, že tu jste jen proto, že chcete. Nepotřebuji pomoc. Je to jako s Redwood Gangem. Máme případ, který uzavřeme společně. Pravda, Falco neskončil. Připravení, pane. Dobre, teraz pôjdeme do mesta a ukážeme všetkým, kto to vládne. To je Batman, zastřelte ho. Guten Morgen, vy svině! A máme ťa, ty parchant. Necháme ho jít, je to malá ryba. Jste v pořádku? Sakra, je mrtvej, Jimmy! Jsem v pořádku. Nevyčítej si to, Jimmy. Kdyby ne on, tak mohl zemřít Dent. Pravda. Žádná škoda! Aspoň jsme ho dostali. O, ano, to je matroš. Čerstvý masíčko. Co chceš? Nejsi vrah, Vejlone. Později jsi z toho nevšiml. A krom toho, nemáš proti mě šanci. Ale mi ano. Zmizte odsud. Co ti dává právo? Jaký je mezi námi rozdíl? Já nenosím slipy přes kalhoty. Co se stalo, pane? Při sledování toho Falconeho bouchače jsem narazil na Jonesa, ale ten mi utekl. Naštěstí jsem mu dal štěnici. To s elektrošokem? Samozřejmě. Napodobitelé se tam objevili taky. Inspirujete lidi. Chtějí být jako vy. Ale může se jim něco stát. Já mám za sebou 10 let výcviku a nejmodernější vybavení. Oni jen halloweenský kostým. Neublížil jste jim moc? Jen tak, aby věděli, že Batman tu už je. A co ty diamanty? Teď je hlavní Jones. Musíme ho zastavit, než někoho dalšího zabije. Co takhle hádanka? Co kořeny má skryté v zemi, vypíná se nad jedlami. Stoupá pořád výš a výš, ale růst jí nevidíš.